spolubydlící, se kterými byste v jednom domě v Minecraftu rozhodně nechtěli žít. Děkuju za video. První spolubydlící je takový, který je prostě tichý, jo. Vůbec o vás nezajímá, vy mu řeknete ahoj, rád tě vidím a on odejde pryč, ani se s váma nepromluví. Takovýho spolubydlícího jako chcete mít možná, protože se s váma nebaví, takže vás neotravuje. Jak je ten další? Ten, kdo má strašně moc zaplou klimatizaci, koukněte na to, tam je sníh. A koupat novou klimatizaci a dali ji na maximum a je mu úplně zima, chudákovi. Party. Ten, kdo dělá party prostě. Spolubydlící, který dělá party, jako mít nechcete, protože se nikdy nevyspíte. Čas na party, když je úplná noc, kámo. Kolik tady máš lidí? Vždyť máte spát. On vezme minigun a všechny ty vlečky zabije. To je trošku moc možná. Podhead? Co to znamená? What? Co se to děje? Oh můj bože, co dělá? On je nějaký divný. Workout, ten to hodně cvičí. OK, on je v pokoji a cvičí. To je dobře, ne? On říká, že to hrozně smrdí jeho potem. On říká, že... jestli neměl na ruce cvičit venku. A on říká, že se mu to líbí. Jemu se líbí, jak mu smrdí pot. To je hodně sas. Ten, kdo hodně jí, foodie. Koukněte, on zase jí. On zase jí, vemte si nakoupit jídlo, mám to všechno sežere. Takhle spolubydlí, co bych fakt nechtěl. Jo, co mi všechno bude jíst. Nesej mi na jídlo, kámo se podívej, to spolubydlící. Další ten, kdo hodně mluví. Ježiši, kolik to mluvíš, já chci jít spát, přišel jsem po celý dnu ze školy a ty to říkáš tolik, on se radši vezme postel a jde spát jinam, protože se nechce prostě bavit tolik. Je hrozně ukecanej, hrozně ukecanej. Ten, kdo hlídá děti. On ho prostě si by mu nemohl pohlídat dítě, že si jde pro mlíko. To nevím, jestli jde jenom pro mlíko, podle mě se už nikdy nevrátí. To dítě bere nůž. Ne! To dítě bere meč! Ježiš, tohle nedopadne dobře, tohle nedopadne dobře. Pozor! Kde tohle? Ten, kdo je úplně šílenec po uklízení. Prostě kdo chce být strašně moc uklízeno, to já nejsem. Mám meloun. On to spadlo na zem. Jako spadlo to na zem? Mohlo by to přilákat šváby asi, jo? On říká, že přehání. Uaaa! To fakt přilákalo šváby a strašně moc! Divnej spolubydlící, co bude dělat divnej spolubydlící? Proč je divnej? Co bude dělat divnýho? On usíná, on vás sleduje, když spíte? To je divný, že vás někdo sleduje, když spíte. Fakt je to divný. Oh můj bože, proč ho sleduje, jak usíná? Proč sleduje svýho spolubydlící, jak usíná? To je divný. Minimalista. Tohle bude místnost, OK. A tady nemá ani postel. Kámo, na čem spíš, když tam nemáš postel? Řekni mi, na čem spíš, když tam nemáš postel? To je jako spíš na zemi, když to je nepohodlný, ne? Jak spíš? Takhle? Prostě spadne na zem, léhne si, vyčule si na zemi a spí jako... Asi tak dá spát, jo, proč ne? Co mají tady? On říká, že mu šel... Před oči, když se koukal na telku, to chápu, že ho naštvalo. A on mu za to rozbíjí věci. Ten nervák! On může se má uklidnit. Buď ticho, ještě takovým spolubydlícím bych nechtěl být, protože je hrozně nervní, hrozně nervní. Ten jeden, který vyhazuje odpadky. Který vynáší odpadky. On řekne, že to vynese někdo jiný. A ty se nikdo nevynesl. Jo, jako, tohle docela chápu, komu by se chtěli vynášet odpadky, to někoho baví. Kolik už tam je toho odpadu? Tam už je strašně moc, tam se to už bude hromadí. Ten, kdo dělá hluk, jako spolubydlícího, co dělá hluk, asi mít moc nechcete, protože vemte si, jak vás bude rušit. Co dělá? Promiň, snažím se studovat. OK, on si vezme ten mobil a jde pryč. On bude bez tak před okno, ne? A začne mu to hrát venku. Ne, to strašně řve! On dělá tanec, co to je za tanec? On se musí učit do školy. Introvert, to je někdo, kdo moc nemluví, prostě je potichu. Jo, hraje na komplu. On říká, že jde na bowling s nejlepším kamarádem. A on chce zůstat doma. On je pořád jenom doma, on nikam nechodí. On píše, že je to důvod, proč nemá přítelkyni. A on mu řekl, že na rozdíl od něj aspoň může zaplatit nájem. Kde tady tohle? On chodí nahej doma. Jako, když mě spolubydlící, tak nevím, jestli bych tam takhle chodil, je to docela nevhodný. On říká, že si zapomněl vzít ručník, tak jako...
On nahej do jeho postele? To už je celkem divný, proč spí nahej v jeho posteli? Proč spí nahej v jeho posteli? On říká, že nemůže spát s oblečením, jako takhle to pohodlnější, ale... Lifehacker? Co dělají lifehackři? Ona se probrala. Říká, že má špinavý vlasy a přijde tam někdo další. Ona říkala, že zná nějaký hack a že... Že se to má vyžehlit žehličkou normální. To ne, kde se to naučila pro boha? Na 5 Minute Crafts, tam to nedává smysl, ne? To bych moc nevěřil. Sociální aktivista. Oný burger, mňam, to vypadá skvěle. A on mu říká, že to nemá jíst, že je monstrum, protože je to ze zvířat. Jako je, já vím, že je maso ze zvířat, ale i tak si rád dá maso. Protože maso je zdravý a je dobrý, proč bych si nemohl dát burger? A ono pak i tak sní? What? A on řekl, že je veganský. On kecal. A řekl, že chce víc? What? Jak to, že chce víc, když to je ze zvířete? To nedává smysl, ne? Ten jeden, který vždycky něco rozbije, no tak to je úplně jako já vždycky všechno rozbiju, jo. Dokážu rozbít úplně všechno. O, ježiš, on rozbil dokonce i záchod. Fuj, to už je nechutný, vemte si, jak to vytíká. On rozbil celý barák. Kámo, to jsi docela přehnal. Ups, moje chyba. A on ho zabil, OK, to ho docela potrestal, no. Ano, no. Ten, kdo dělá mír, ten, kdo prostě se usmířuje pořád. On si udělal hodok, mňám, ten vypadá skvěle. On se ptá, jestli nemá ketchup. Ne, ketchup smrdí, tady je hořčice, to je lepší. Ne, ketchup chutná mnohem líp než hořčice. O můj bože, proč na sebe míří zbraněma? Jako ketchup i hořčice jsou dobrý, já bych si dal radši na párek v rohlíku ketchup, ale na něco se hodí víc hořčice, on nechtěl usmířit, aby se toho sejmule. Messi, ten kdo dělá bordel. On jde kempovat a říká mu, ať tady nechá uklizeno. On mu řekne jasně, jasněčka, bude tady uklizeno, odejde pryč, další den se vrátí a je tady bordel. Je tam všude Lego, kdo ví co ještě, je tam hrozný bordel. On mu říká, to byl jenom den, až už tam takový bordel, jak to udělal. On říká, to bude jako kompliment. On je rád, že dělá bordel asi. Tady jeden, který nikdy neumývá nádobí, jako kdybych neměl myčku, tak asi taky neumývám nádobí. Nebavilo by mě umývat nádobí ručně, to je hrozná nuda, ne? On to prostě jenom hodí do dřezu, ani to nedá do myčky, asi myčku nemají, v Minecraftu myčka není. On mu říká, že neumyl nádobí, on říká, omlouvám se, jsem zapomněl, tak ať to jde umýt, ne? On říká, že mu dá dát lepší výmluvu. On je prej alergický na mýdlo na umývání nádobí, to jde, taková alergie. Perfektní spolubydlící, tak kdo? Ona právě uklidila, když přišel, cože? Takého spolubydlící, co bych chtěl, co za mě bude uklízet. A dokonce udělala i večeři, co? What? To je nejlepší spolubydlící na světě. Užij si moje jídlo, co? To je úplně ideální spolubydlící, co za vás vaří, takového chcete. Až ho chválí, že je dobrý v šachách. A to byl jenom sen. A je tady s tímhle v pokoji. Fuj! Tyhle spolubydlící mít fakt nechcete. Klikněte dole na tlačítko like a nakupujte na bouchaště.cz.